Tak ahoj, zdravím všechny posluchače podcastu A kdo by stavěl silnice. Dneska zase jenom ve dvou a bude to asi kratší epizoda. Budeme se věnovat nový hrozbě z Evropské unie a to je Evropská digitální identita, což bych řekl nějaká příprava na zavedení určitého jako systému kontroly občanů Evropské unie, bych řekl, a souvisí to samozřejmě i jako s Evropskou digitální měnou, CBDC a tak podobně. Ale než se do toho pustíme, tak bychom chtěli ještě jako krátce se pobavit o tom, co můžete jako fanoušci, posluchači našeho podcastu pro nás udělat, nebo jak nám můžete s podcastem pomoct. Můžete nás podpořit finančně, máme tady Buy Us a Coffee, můžete nás subscribovat na Hero Hero, kde budete mít epizody dřív. Samozřejmě můžete dělat i nějaké nefinanční věci, jako třeba nás sdílet, pokud se vám naše epizody líbí. Můžete nás lajkovat, můžete nám psat komentáře a můžete nám vlastně i navrhovat hosty, připojovat se k nám na stream a to jsou vlastně všechny věci, které máme rádi. Když nám napíšete komentáře, tak my vám určitě odpovíme. Když se připojíte na stream, tak hodně často ty komentáře ze streamu čteme. Je to všechno, jak s náma můžete komunikovat. My s váma budeme rádi komunikovat a budeme se těšit, jak nás budete chtít podpořit a je to všechno na vás a budeme za to rádi. Hele, já bych možná jenom doplnil ještě, že určitě si posluchači nebo diváci zejména dneska už všimli, že nahráváme včetně videa, což jsme dřív nedělali, měli jsme to čistě jako podcast, což pořád vlastně jako říkáme podcast, ale už jedeme s videem. Máme teda jako placenou platformu, na který nahráváme. Snažíme se teda jako zvyšovat i technickou kvalitu našich podcastů a budeme se snažit prostě dál držet nějakou kvalitu i hostů a našich diskuzí a budeme dělat určitě víc streamů a budeme se snažit tu platformu jak sem využívat, aby jsme teda jako přinášeli nějaký kvalitnější obsah. Tak Jo, a ještě bych možná řekla, my jsme ještě plánovali udělat nějaký sraz, pravděpodobně, pokud by to šlo a majitelka by k tomu přistoupila, nebo majitel, tak by to bylo v Bar Behind Curtain, jak se srazuje vždycky Urza s někým, tak to mi přišlo třeba super. A ještě vám k tomu, když tak něco řekneme, až něco podobného naplánujeme, ale můžete nám napsat v komentářích, jestli byste přišli. Jo, určitě, to je pravda, to je taky v plánu a asi bych jenom prostě řekl, že nás jakoby těší, když s náma lidi komunikují, že vlastně jako ono je to potom takový jako jednosměrný, že jo? Když my jako natočíme epizodu nebo uděláme stream a jako když nepřistanou žádný komentáře nebo žádný lajky, tak my vlastně jako nevíme, jestli se vám ten obsah líbí a maximálně jako vidíme počet zhlédnutí, ale bychom jako rádi, kdybyste nám dávali vědět, prostě líbilo se nám to, nelíbilo se nám to, souhlasíme, nesouhlasíme, jakýkoliv nápady, návrhy, všechno jako vítaný z naší strany, čili jako byli bychom rádi, kdybyste se jako posluchači co nejvíc zapojili a nějak s náma snažili jako komunikovat a dělá nám to v tom jako větší radost a zejména jako můžeme na základě těch komentářů nebo na základě těch vašich příspěvků potom třeba i zlepšovat ten obsah a tak podobně, takže to bychom jako rádi zlepšilo trošičku. Jako zní to hrozně smutně, ale jako někdy nám jako lidi nám píšou komentáře, možná by jako chtělo to víc, ale tak to je... Ne, jako samozřejmě děkujeme všem, co to už dělají, jako nemůžu říct, že si jako stěžuju, jo, jako nechci to, aby to tak vyznělo. Jen možná se někteří třeba jako nevím, na to nevzpomenou, nebo prostě je to nenapadne, že jo, tak oni to jako dělají všichni různý podcasteři a tak dále, prostě občas asi potřeba ty věci připomenout, no, že je dobrý to dělat, protože my vás jinak jako nevidíme, neslyšíme a nevíme, co vlastně jako vy chcete třeba, jo, takže je super nám to občas jako dát vidět. Jo, klidně pište dál, děkujeme, že u nás píšete, že nám píšete a že nás sdílíte na Twitteru, když tak někomu jako argument, taky někdy skvělý. Dobrý, tak co teda o EUID? No, co o EUID? No, tak EUID, nebo EUDI, pardon. Dohadovali o té zkratce.
Co to vlastně je? No, tak je to nějaká forma, jsem teda jakoby, co jsem o tom zjišťoval, tak měla by to být nějaká v podstatě jako peněženka nebo aplikace na mobil, která by prostě sloužila vlastně jako dneska třeba už máme v České republice e-government a různý prostě další jako aplikace typu datovky a já nevím, co všechno tam ještě jako je. Je v tom trošičku bordel, popravdě, protože já nevím, jestli to třeba využíváš, ale já jsem to nějak prostě zprovoznil, protože se mi nechtělo řešit prostě daňový přiznání, některé věci klasickou cestou, takže to dělám online. Takže jsem tyhle věci zprovozňoval a jako upřímně v českém podání je to třeba docela peklo, takže jako přijde mi, že tam je prostě těch aplikací mraky, do toho bankovní identita, do toho prostě nějaké další jako věci. Takže je to trošku chaotický. Evropská unie asi jako, myslím si, že ten záměr je zejména jakoby tyhle ty věci sjednotit a hlavně jakoby zpřístupnit napříč členskýma státama, to znamená potom z jednou aplikací bude možný prostě mít tam nějaký teda ten e-doklad asi, že měla by to být teda jako evropská identita, řekněme. Čili jako člověk by se mohl prokazovat potom ve všech členských státech Evropské unie s tou jednou nějakou mobilní aplikací, jo, což jako nápad asi dobrý, když už teda dneska máme ty občanky a vlastně mají všude nějaký formě, tak do nějaký míry to sjednotit možná jako není úplně blbý nápad, jo. Jo, jenom jak jsi mluvil třeba o té datové schránce a takovýhle věci, že si dopodáváš finanční přiznání online, já mám pocit, že to ani už jinak nejde, že ty fyzické věci už se zrušily a že ty vlastně ani nemůžeš donést, aspoň si to myslím. Můžeš možná poslat, ale myslím si, že jako to nejde jako vyplnit normálně, jako fyzicky tam, nebo tak. Jo, ale to nevím, jak to je. Nicméně, hele, třeba jako existuje povinnost státu mě kontaktovat skrze datovou schránku, pokud ji mám. A stát tohleto jako nedělá vždycky. Jako čas mi přijde někde prostě... Na to jsem narazil. Prostě ještě problém, že já bydlím jinde, než mám trvalý bydliště, takže jako vůbec je v tom trošku jako bordel, popravdě. Jako, nebo stát v tom má bordel, což jako je nepřekvapivý a prostě bohužel je to tak, no. Jo, to mám stejně. A já jsem zjistila, že ona údajně, když máš tu datovou schránku přes živnost, což já třeba mám, tak údajně to nefunguje to stejně jako datová schránka pro tu danou osobu, jako pro mě. To znamená, že úřad se mnou může komunikovat i ne přes datovou schránku, když komunikuje jako s osobou a ne jako s živnostnicí. Ale je to úplně weird, protože v něčem se mnou stejně komunikuje přes tu datovku. Typicky, když po mně chce zaplatit daně za barák, což barák nevlastním jako živnostnice, takže jako tam v tom mají jako bordel ve vlastních zákonech. Jako já jsem teda ráda, že mi to radši posílá na tu datovku, než někam taky na bydliště, kde vlastně nebydlím, že jo. Takže jako za mě super. Ale je to úplně chujovina. No. A myslím si, že datovka už je povinná i pro živnostníky, nebo jsem si tím jistá, takže jako každý živnostník má datovku a to je způsob, se kterým stát s tebou bude komunikovat. To tak jakoby postupně se zavádí tyhle ty digitální věci, protože se očekává, že ty lidi jako třeba živnostníci, že budou mít jako hodně často jako počítač, že budou mít přístup k internetu, což jako realisticky mají. Problém je, že prostě pak nějaká babka někde, která bude prodávat marmeládu, tak na ní to zase dopadne, že jo. A jako mě asi jako v pohodě, když je pokrok a ty jako třeba důchodci se těžko přizpůsobujou, nebo ty jako staří lidé se těžko přizpůsobujou tomu pokroku, a tak nějak na to doplácejí třeba finančně. A není to pro mě v pohodě, když na to doplácejí ze strany stát určil, že to tak má být a stát určil, že tady má být pokrok. To mě je prostě jako šíleně nepříjemný. A tohle je přesně jeden ten typ. A jako zajímavý paradox je, že když tady máme nějaký jako podnikatelský prostě, nechci říct to prostě, ale když prostě máme tady nějakou podnikatelskou překážku, tak jako stát bude argumentovat způsobem, no ale jako lidi mají se jako přizpůsobit, mají se to naučit, mají prostě splňovat ty věci, když chtějí podnikat. No OK, ale pak budou argumentovat pro poštu v Horní Dolní, pro důchodkyni, protože ona se nemůže přizpůsobit, ona je zvyklá, že tam má chodit. A prostě to nedává smysl, že jo. Jakože, protože ekonomicky třeba ta pošta někde v Horní Dolní může být strašně jako škodlivá, že jo, prostě tam bude chodit strašně málo lidí, ještě pak ty výračky mají úplně nesmyslný, a jako, nevím, no. Tyhle věci jako prostě nemám ráda, ale asi už se trochu vzdalím od tématu. Jo, hele, tak já se možná k němu zase trošku vrátím. Co jsem já tak postřehl nebo dočetl se zatím, tak nenašel jsem nikde žádnou jako technickou specifikaci toho, jak by ta evropská identita měla fungovat.
Jediný co, tak zatím sice už je jako schválený, že to teda nějak bude, ale neví se asi úplně přesně, jak to bude vypadat v praxi. Co jsem se dočetl, tak to má být v podstatě nějaká decentralizovaná aplikace, čili jako, ale decentralizovaná podání EU, jo, to znamená, ona bude jako, předpokládám, bude jako centrální v těch členských státech, to znamená, jako bude, ale snad by neměla existovat jednotná evropská databáze, mělo by to nějak fungovat prostě decentralizovaně v tomhle smyslu. Čili z pohledu toho, že bychom třeba se mohli obávat nějakého jako zneužití, nebo jak to říct, prostě využití možná jenom jako těch dat Evropskou unii k nějakým dalším regulacím nebo něčemu takovému. Zatím se to tváří, že by to jako nemuselo být úplně až tak jako hrozný v tomhle smyslu. Nicméně jako já bych byl jako předběžně opatrný jako ohledně čemukoliv z Evropské unie. A vzhledem tomu, že už jako dneska všechny tyhle aplikace, jsme se bavili, jo, ten e-government a datovky a tohle, tak všude se přihlašuješ, že vlastně občankou, čili jako nevznikne žádná, jako, což by bylo super, jako upřímně si myslím, že by bylo jako super, kdyby vznikla, a oni takový nějaký projekty existují, jo, jakože máš nějaký prostě anonymní identity na blockchainu, prostě na Ethereum nebo nějakých prostě jiných kryptoměnách postavený, kterýma se dá jako prokazovat, že jo, potom v nějakých jako institucích, nebo já nevím, že jo, prostě prokazování identity je prostě jako něco, co asi potřebujeme jako lidi, není to tak, že bychom jako mohli všude vystupovat naprosto jako anonymně, ano, to jako chceme, ale potřebujeme občas jako ověřit, že prostě jsme to my, že, z různých důvodů. A existují na to právě tyhle ty služby, které teď si přesně jako nepamatuju ty názvy už, ale existuje několik takovýchhle jako způsobů, jak prostě tohleto zařídit skrze právě decentralizované sítě a různý blockchainy a podobně. Což ale nebude tenhle případ. Jo? Evropská unie určitě jako nic takového nechce. Já si myslím, že ten záměr je úplně jasný, prostě na začátku lidi nevystrašit, to znamená jako pustit ven něco, co bude jenom jako, že hele, my chceme prostě tady zjednotit nějaký prostě IDčka, pasy a prostě zbavit se vlastně jako nějaký další byrokracie. Ale jako myslím si, že v blízké době potom přijde prostě nějaká povinná registrace, povinný aplikace, nebo minimálně to bude takový jako povinně nepovinný, jo, jakože prostě, no, jako to bylo s tím očkováním, jo, jako když prostě si chtěla někam vycestovat, tak to prostě bylo jako must have, jo, takže si myslím, že jako v tomhle duchu se ponese i tato identita evropská a stejně tak potom i třeba, kdo bude chtít fungovat třeba platit možná v rámci Evropské unie nebo prostě dělat nějaké transakce, tak potom vlastně, jako když se na to naváže, protože ona by to měla být peněženka, jo, vyloženě se mluví o peněžence, to znamená, když to bude peněženka, tak asi tam budou lidi mít nějaké finance, jo, a to už si umím představit, že to bude jako třeba pro podniky nebo pro nějaké jako právnické osoby, že už to bude prostě navázaný třeba nějaké evropské dotace a jo, kde to bude hlídat prostě třeba účelovost těch pladeb a takovýhle věci, jo, nebo prostě vlastně veškeré ty transakce budou potom jako dohledatelný někde v nějaké databázích, takže... Jo, já asi budu znít možná konspiračně, já si prostě myslím, že Evropské unie jde o kontrolu. Hodně často, když vidíme její nápady, tak je to vždycky kontrola, šmírování a všechny tyhle věci, včetně jako Green Dealu a podobných další, prostě, že chce kontrolovat jak finance, tak prostě osobní život, osobní podnikání, úplně všechno. A ve výsledku jde jenom o to, že prostě to rozhodnutí buď děláme my jako jednotlivci, anebo to dělají nějaký politici. A Evropská unie bohužel směřuje tím směrem, že prostě politici rozhodují, jaký mají být regulace, politici rozhodují, co se bude podporovat, co se jako bude vyvíjet a tak dál. Teďka třeba se má vyvinout nějaká AI a taky prostě bude se vyvíjet, protože na to přišla nějaká firma, ne, ale protože nějaký evropský politici se rozhodli, že se bude investovat do AI na evropský úrovni a chtějí konkurovat těm soukromým firmám, že jo. Což jako zní prostě, když se jako nad tím takhle zamyslíš, tak to fakt zní jako, že jsme Sovětský svaz, jako prostě oproti třeba Americe, která tam jako se vyvíjejí věci třeba. I když jako já jsem velmi daleka toho brát Ameriku jako vzorný příklad, jenom to chci dát jako do kontrastu, že aspoň v ostatních zemích nebo ostatních kontinentech tak nějak vznikají nějaké jako pokrokové věci, ale tady prostě to je úplně jako Sovětský svaz ve smyslu pokrok neexistuje a jediný, kde se plánuje pokrok, je tam, kde to navrhnou politici
A to mně přijde fakt jako naprosto šeredný. A když se tady bavíme o EUDI, ne EUDI, o digitální identitě, tak já si myslím, že to jde tímhle směrem. A já vlastně souhlasím i s tebou. Já si myslím taky, že to bude prostě pozvolný, že jako třeba, hele, chceš dotaci, no tak musíš mít EUID, chceš EUDI, chceš si zažádat o cokoliv, no tak prostě musíš mít tohle a tak dál. A jako lidi tě k tomu budou víceméně nutit finančně. A jako může to znít jako, že hele, my vlastně nechceme, ať lidi berou dotace a vlastně jako jo, nechceme dotace. Problém je, že ty lidi dneska, jako, nebo respektive Evropská unie dneska, tak strašně zasahuje lidem do života, že on vlastně ten celý život je jako dotační skoro, že jako dneska už jako nejdeš skoro žít jako podnikatel bez dotací v některých oblastech kvůli konkurenci a to je prostě jako za mě naprosto šeredný. A posouváme se tam čím dál tím dál, že jo, prostě teď a to není jenom Evropská unie, prostě jako třeba Česká republika, jo, kam prostě směřujeme. No zavedli jsme status umělce, nebo respektive politici zavedli, já s tím nemám nic společného. A další takovéhle věci, jo, chtějí podporovat třeba hry, což i ti lidi, kteří tam pracují, jako třeba Vávra, což je asi nejznámější vývojář her v Česku, tak odmítá naprosto tyhle věci a nechce, aby to jako lidi jako z politiky dotovali. A to je přesně člověk, který by na to mohl strašně moc vyrejžovat, protože jako on by si na to mohl udělat PR, mohl by dostat penízky, ale z nějakého ideologického důvodu to nechce, což s tím naprosto souzním, ale no jako ten stát se tam chce furt spát a pak jako vzniká nekalá konkurence, protože namísto toho, aby si lidi vybrali, která firma uspěje, no tak si to vybírají politici skrz dotace. Hele, ono jako, já si myslím, že si málo kdo uvědomuje, že tohle se netýká jenom firem, ale se tohle týká zejména jako jednotlivců. Jo. Když si vezmeme, jaký je daňový zatížení prostě jako i v rámci třeba Evropské unie. Jo. Já to možná, nevím, jak jsme na tom přesně teďka jako my tady v Čechách, jako ne, že by to zatížení tady bylo malý, ale myslím, že jsou asi státy, kde to bude ještě o něco horší. Ale když si vezmeme, že třeba jako 60-70% našich příjmů vlastně jako jde do státu na nějaké přerozdělení a pak se nám vrací v podobě všech možných teda jako státních služeb, ať už vyžádaných, nebo těch chtěných, nebo nechtěných, tak vlastně jako ta míra je ale obrovská, že? Když se jako nad tím člověk zamyslí, že vlastně jako o 70% jeho života de facto, protože vlastně dneska s penězma spojený naprosto jako všechno, jo, tak 80% toho, co my vlastně v životě uděláme, všechny vlastně většina našich rozhodnutí je podrobená tomu, že prostě to nerozhodujeme my, ale rozhoduje to nějaký politik, že? Nebo úředník. Jo, a s Evropskou unii se tohleto ještě jako výrazně zhoršilo, což já nevím, že Urza rád používá to číslo, že to srovnání toho, jak přibývá legislativa tady v České republice, ale ona přibývá další v Evropské unii. Já jsem jako na to hledal nějaké statistiky, úplně jsem to teda nedohledal, ale co tak jako z toho vypadlo, tak zhruba kolem nějakých 2000 právních norem, zase jako nemůžu říct zákon úplně, ale různých jako legislativních kroků vzniká v Evropské unii, jo, což taky není úplně jako malý číslo, prostě furt jsou to jako tisíce různých dalších jako nařízení prostě každý rok, že jo, na to Evropská unie už tady nějaký pátek funguje. Jo. A mně přijde, že vlastně jako i tato další prostě věc, což je ta digitální identita, že to je zase jako vlastně taková jako, jak to říct, jako kopie nějakého toho jako čínského systému, která prostě jako já nevím, prostě já jsem vždycky si jako říkal, nebo prostě přišlo mi skvělý, že Evropa je taková jako kolébka prostě nějaký svobody a prostě tak ta loď odplula. To už je prostě dávno pryč, jo. Jako když se nad tím člověk zamyslí, tak prostě jako to už prostě fakt neplatí dneska, jo. Když si jako vezmeš právě přesně tyhle ty nápady, co ta Evropská unie vlastně jako neustále dělá, vymýšlí, prostě, tak to je prostě to samý v bledě modrým, co dělají ty Číňani, jo. Akorát oni to dělají tak nějak jako neskrývaně, prostě oni si na nic nehrajou, oni prostě tam mají, že jo, tu komunistickou stranu, která prostě chce ty lidi hlídat a dělá to a my tady ale se tváříme jako, že vlastně to neděláme, ale děláme to ještě o to víc, jo. Takže jako to mě na tom přijde to smutný, jo, protože to není jenom ta digitální identita, to je přesně jako dalších x kroků a x nástrojů, který Evropská unie prostě jako zavádí a
Jo, nic z toho mi přijde, že není jako ku prospěchu běžným lidem. Jo? Všechno je to prostě otázka nějaký kontroly a z toho nemůže vzejít do budoucna asi nic dobrýho. No. To asi každý z nás, jako, kdo nás poslouchá minimálně, jak se myslím, že to asi jako chápe. A popravdě ani nevím, jak z té Evropské unie jako vykličkovat, protože je taková věc, která je jako naprosto zdiskreditovaná jako v očích podle mě většiny lidí, jako je třeba Green Deal, tak dneska jako i když to je zdiskreditovaný, tak ta Evropská unie to furt prosazuje. Jo? Jako teď se zjišťuje, jako, že tam to nejsou peníze a ještě, že zároveň s tím je potřeba podporovat něco jiného, o čem jsme často mluvili, že máš náklady obětované příležitosti, jakože ano, je hezký, že z toho něco budeme mít, ale nacpeme do toho hodně nákladů a je otázka, jestli by nebyly prospěšnější někde jinde. No a jako, jak to nakonec jako dopadne? No těžko říct, prostě jako teď, když potřeba obrana, tak Evropská unie se rozhodla, že je lepší investovat ještě víc do Green Dealu a ještě ho zrychlit, nebo aspoň tak nějak se vyjadřuje Ursula von der Leyen. A mně to přijde úplně scestný. Ty lidi jsou fakt odříznutý úplně od reality. A já tam jako nevidím jako lepší směr. A i u těchto věcí, jako je EUDI, jako jak možná jako to může působit, že prostě to zjednoduší těm lidem život, takže jako opak byrokracie, což by bylo super, tak prostě jako já tomu nevěřím. Jo? Prostě všechny jako pokusy, které teď jako by byly z té Evropské unie, tak byly přesně v rozporu s tím, že lidi budou jako mít nějaký decentralizovaný pravidla a přesně to jako Evropské unie vadí, ty prostě chtějí všechno jako centralizovat. A teď jakože to má být třeba decentralizovaný, to já bych fakt ráda viděla tu podobu, ale jako myslím si, že to jako fyzicky není možný, pokud chtějí jako ověřovat ty věci, jestli platí. Jo? Jestli platí třeba, že máš já nevím, nějaký řidičský průkaz nebo něco, tak jako musí to někde ověřit, že jo? Přece to nenechá jako na tvý straně to ověřovat a uchovávat ty data, to prostě musíš mít v nějakém centru, takže to decentralizovaný být nemůže. Jedině, že by decentralizací nazvali to, že máš víc center ve smyslu třeba jedno v České republice, druhý na Slovensku a OK, no pak je to decentralizovanější, ale je to přesně to, co já nechci, aby měl prostě stát tyhle údaje. Sice super, že to nebude mít německý stát, ale jako má to český stát. Popravdě by bylo lepší, že to měl německý stát a ne český. Pro mě, moje údaje. Jo, ale on jako asi stát od nás ty údaje, který bychom tam teoreticky mohli jako zadávat, už má, jo. A já si fakt jako myslím, že o tohle možná až nejde tolik, jako to, co jsi zmínila před chvílí, a to je právě to, že třeba, nevím, Evropská unie se teďka chystá, jsme o tom mluvili na streamu vlastně, se chystá jako dál zadlužovat a z těch dluhů prostě financovat nějakou evropskou armádu a pomoc Ukrajině a nevím co všechno. A já si právě jako umím představit, že tohleto, ta evropská identita a ta peněženka nebo prostě ta aplikace, která s tím má být jako spojená, tak bude sloužit právě potom jako nástroj toho na přerozdělování nějakých těch evropských peněz a myslím si, že protože už to takhle bylo někde zmiňováno, že prostě nějaký instituce kromě státu prostě budou mít povinnost třeba jakoby přijímat tadyhle jako platby z těch peněženek a nebo nějak prostě jako vyžadovat. A já si myslím, že to tak přesně bude, jo? Že to dopadne tak, že prostě půjdeš do banky, budeš chtít si udělat účet nebo budeš chtít půjčku nebo hypotéku nebo prostě cokoliv, tak ti vnutějí prostě tu aplikaci, pak ti to tam ty peníze třeba jako dají ve formě nějakých těch CBDC a budou jako sledovat účel, že ho nebudeš moc utratit jen tak za něco, ale bude to muset být prostě, já nevím, že půjdeš si koupit auto, bude to muset být elektrický auto, že jo, nebudeš si moc koupit dvojetý diesel, že jo. Jo, a přesně tohle to bude jako nástroj nějakého toho, jako ne jako špehování nutně, ale přesně té kontroly toho, aby jsme se chovali dostatečně jako evropsky, jo? Když to tak jako blbě řeknu, prostě ať už jako to bude z pozice toho Green Dealu, nebo to bude cokoliv jiného, co si Evropská unie vymyslí do budoucna, jo? Prostě nebudeš moc prostě si koupit něco v Rusku, že jo? Protože to je jako teďka zlý a budeš si moc koupit jenom něco, co je prostě, já nevím, schválený Evropskou unii, jo? Takže tohle je něco, co jako čeho se dost jako obávám, jo? Že tahle budoucnost nás vlastně jako všechny čeká. A otázka je možná, co by se s tím dalo dělat, protože já vlastně jako nevidím moc cestu, protože v chvíli, kdy Evropská unie rozhodne, tak tohle to nám prostě nanutí. Já si myslím, že většina lidí, stejně jak jsme viděli jako během toho covidu, tak ono jako sice lidi nějak piskovali, ale prostě když se to dobře zdůvodnilo, že jo, a všichni se báli prostě nákazy, já nevím, že prostě umřou, tak se dalo prosadit vlastně jako cokoliv, jo, prostě doslova cokoliv, jo, jakože si prostě
ústava, neústava, prostě opatření se přijímaly prostě úplně, nevím, prostě politici jak smyslu zbavených prostě dovolili cokoliv v tu chvíli. A Evropská unie si myslím, že tím, že na pozadí teďka jako válka nějaká a když nebude na Ukrajině, jak bude někde jinde, vždycky se to zdůvodní nějak, jo. Takže myslím si, že tohle je prostě budoucnost, který se těžko budeme vyhejbat a myslím, že pro běžný občana to vůbec bude jako těžký. Otázka je, jestli jako ta cesta nějaká prostě může existovat, jo, a co by ta cesta měla být, no. A na těch krizích je vždycky to nejhorší, že na tom, ani ne ta krize samotná, ale jak na tom prostě vyrejžují ty politici, nejenom ty politické body za omezování svobody, což je jako nechutný, ale ještě jako taky jako korupce, co tam je prostě doteď jako nejsou prošetřený v Evropské unii jako vakcíny, jako který jako OK, třeba jsou vakcíny jako dobrý, já jako nebudu se k tomu vyjadřovat na zdravotní rovině, já jsem si píchla vakcínu, myslím si, že zdravotně to dává smysl, ale jako ať si to každý vybere sám. Každopádně mi přijde fakt jako nesmyslný, jakým způsobem se tady jakoby distribuovali, kupovali a podobně. Ve výsledku to stálo obrovské množství peněz a mám pocit, že obrovské množství vakcín se pak jako zlikvidovalo, protože měli nějakou jako ne splatnost, jak se tomu říká, jakože spotřební lhůtu nebo tak něco. No. A jako to jsou jako obrovský peníze, které se vždycky ztratí. Třeba u nás stát údajně půlka z toho byla prostě jako korupce nebo prostě neefektivní vyhazování podle nějakého toho statistického úřadu. Možná to jako teď neříkám úplně správně, to číslo byla zhruba půlka, ale možná to nazval trochu jinak, ale víceméně to znamená korupci nebo prostě rozhazování peněz. A stejně tak jako válka na Ukrajině, jo. Prostě třeba Amerika jim pošle zbraně a taky vidějí z toho třeba půlku, protože korupce jak na Ukrajině, tak v Americe možná méně než půlku. A přijde mi to fakt jako fakt strašně smutný, že prostě skrz tyhle aparáty máme něco řešit. A přijde mi fakt jako špatný, když tyhle aparáty se chtějí snažit si svoji moc ještě jako zvýšit, jo? Že budou mít větší kontrolu nad těma lidma. A právě bych chtěla jakoby co nejanonymnější svět, kde stát o tobě ví úplný kulový, ty si můžeš dělat víceméně, co chceš a jako stát ani neví pomalu, kdo seš, to je jako ideální. A přesně jako to mi přijde, jak říkám, no, že prostě od toho se ta Evropská unie spíš vzdaluje, než přibližuje, tak proto jakoby je pro mě těžký věřit, že by udělala nějaký decentralizovaný projekt. Já si spíš myslím, že to je prostě nějaká jako vlaštovka, že prostě tady jako dali nějakou jako návrh, co chtějí jako zavíst, jak se na to lidi chytějí, budou se to snažit jakoby vábivýma slovama propagovat a pak ve výsledku z toho udělají úplně něco jiného, co bude jako nechutný. A myslím si, že tak to jako realisticky bude. No. Jako věřím tomu zhruba stejně jako když Evropská unie měla tendenci, nebo možná ještě má, vymyslet nějakou svoji vlastní kryptoměnu, jo? Což není ani krypto, ale je to prostě, no jako možná je to kryptoměna, ale ve výsledku to jde proti všem těm věcem, který vlastně chceme od kryptoměny, což je anonymita a decentralizace, že jo. Tak... Ale mi fakt přijde smutný, že tady jako v rámci Evropské unie mi přijde, že už se jako ani jako rezignovalo na to tady jako být nějak unikátní, jo? Jako, že se jenom kopírujou ty nápady prostě z různých jako dalších zemí a jako smutný, že se kopírujou prostě třeba z Číny, jo. Jo, nebo že zrovna jako Číňani, že jo, nedávno přišli s nějakou tu jejich, jáčka, nevím, jak se to jmenuje, ale nějaká ta jejich jako umělá inteligence, že jo, který se taky hodně psalo nedávno. A říkám, nepamatuji si ten název. Ale jako na to přijde EU a řekne tak, když vy umělou inteligenci, tak my taky umělou inteligenci. Je to prostě přijde takový fakt jako vtipný. Jo, přitom je to jako blbost, jo, prostě kolik potřebujeme umělých inteligencí, jo, jako přímě už takhle jich existuje zase jako mraky, že jo, proč bychom měli jako potřebovat nějakou novou evropskou, že co by měla umět navíc, jako jo. Já no. Včetně nám to jako usnadní život, prostě. Fakt jako jsou to vyhozený peníze, prostě jenom jako, aby se udělalo nějaký jako gesto, jakože prostě, když to mají Číňani, tak my to budeme mít taky, jo, prostě je to úplná blbost, jako nedává to žádný smysl prostě pro nikoho, de facto, jenom pro někoho, kdo to bude dělat prostě za ty evropský prachy, jo. Jo, to je prostě ztracený projekt. To je ztracený projekt, jako třeba věci, jako jsou umělá inteligence, trvají strašně dlouhou dobu, zejména pokud chceme nějaký jako obrovský jazykový model, protože tam potřebuješ strašně moc vzorku, ty potřebuješ do toho nasypat strašně moc dat a strašně moc jich ověřit a i ty lidi, kteří dělali ChatGPT, tak jim to trvalo strašně jako dlouhou dobu
a nemůžeme prostě čekat, že to Evropská unie teďka zkusí jako dohnat, když jí dávno ujel vlak, jo. Prostě to je tak obrovský zpoždění, že prostě to jako nedává smysl. A jako, nevím, zase to bude další jako korupční věc, jako mi přijde, protože jako z toho vůbec nic nebude. A ještě navíc podání Evropské unie, já prostě nechci, aby evropský politici podnikali, já prostě chci jako svobodný trh, ať podnikají lidi. Jakože, když si lidi chtějí investovat do umělé inteligence, tak ať do ní investují, to je vlastně super. Ale jako, proč by to měla dělat Evropská unie? Tím jako dokazuje doslova to, že jako to je fakt jako sovětský svaz. No. Jako, přesně, teď jsem si vzpomněla na nějaký rozhovor Pexy a Turka, kde přesně jako ten Pexa říkal, jako, že jo, měl by to všechno vyřešit volný trh, my bychom měli jenom stanovit, jaký auta se mají vyrábět a jaký máme mít továrny a co má mít emise, ale přesně jako opak toho vyřešit trh, že jo, prostě jako když přesně jako kdybychom vnímali, jako, že třeba emise jsou špatný, no tak OK, ale tak ať se lidi rozhodnou, který emise jim za to stojí, že jo? Tam máš přesně taky náklady obětované příležitosti. Já bych třeba řekla, že jako třeba vytápět barák a jezdit někam autem jsou jako dost kritické věci, které by jako nechtěli jako jen tak jako odříznout a naopak některé věci, na které to jako utrácíme, tak možná jako nebyly potřeba. Třeba centrální bankovnictví by určitě jsme mohli ušetřit, kdybychom ho odstřihli od Jasně, no. Jasně. Hele, já říkám, už jsme se o tom bavili, ale myslím si, že zejména jde o to prostě nějakým způsobem potom jako protlačit ty nový dluhy, který prostě Evropská unie naseká, protlačit to k těm lidem. Jo? Protože asi pravda. Budou muset se ty prachy někde za něco utratit. Myslím si, že v tomhle máš pravdu, že prostě jako největší hrozba pro Evropskou unii je, že se tomu dluhu budeš chtít vyhnout, dluhu, do kterého tě chce uvrhnout. Takže je dobrý, když tě bude mít jako v hrsti, no, když bude mít úplně všechno, tvůj bankovní účet, řidičák, všechno. Poznaj tě na hranici. No, jako je to za mě jako velmi dystopický. Hele, možná ještě teda poslední věc, co mě napadá, jestli existuje teda ta obrana, protože zcela upřímně já jako nevím, myslím si, že momentálně jsou tady nějaké ty alternativy, říkám, neznám názvy, ale každý asi dokáže si vygooglit potom, jako co za projekty vznikají různě jako po světě, na různý prostě opravdu decentralizovaný blockchainový prostě identity a takovýhle jako srandy. Je těch projektů několik. Otázka je prostě, jako jestli tohleto by nám dokázalo nějak pomoct, že ve chvíli, kdy prostě Evropská unie rozhodne, že toto budeme muset mít, tak jako super, že existuje alternativa, ale prostě budeme muset používat tu evropskou. Jasně, no. Takže jako já úplně nevidím způsob, jak se tomu nějak jako vyhnout. Alternativa je asi panamské občanství, nebo nevím. Jo, to jsem chtěl zmínit, jo, že jediná alternativa asi reálně prostě zařídit si fakt jako jiný občanství státu, který prostě není v EU a není prostě jako nešikanuje tolik prostě ty své jako občany. Potom samozřejmě možná jako používat krypto a další věci s tím spojený. Hlavně ne KYC krypto, ale ty ne KYC, protože... Ale tak byla otázka, že ono se někdy jako se těch KYC asi jako může hodit, jo, nevím. Ale určitě je dobrý jako mít třeba obojí, jo, ale jo, zase jako když seš občan třeba, nevím, Paraguaje, tak možná, že to potom jako tolik netrápí, jo, nebo když bychom opravdu jako se povedlo prostě, a zase jo, takový řešení prostě pro pár vyvolených, jo, zcela upřímně. Jako občanství v Paraguaji rozhodně. Občanství v Paraguaji je rozhodně pro pár vyvolených, protože ty musíš nežít na jednom místě díl než 6 měsíců, což pro drtivou většinu lidí je způsob života, který nechtějí, který je prostě velmi jako nákladný. Pro třeba Paolo Luptáka je to super, protože jako on rád jezdí určitě, rád se takhle jako kouká po světě, má na to peníze a baví ho to, tak jako v pohodě, ale pro asi nás bych hádala, to jako není jako udržitelný způsob života, navíc ty máš děti. No. Jako můžeme se o tom třeba s Palem jako pobavit, jak jsem říkala, můžou nám diváci navrhovat hosty,
třeba bychom si mohli pozvat Pala, nedávno se mě přidal na Facebooku do přátel, mi poslal žádost, tak třeba by přijal naopak pozvání k nám do podcastu a jako já ho mám ráda a docela bych se o tom pobavila a myslím, že jako tohle je řešení, ale pro strašně jako malou minoritu lidí. Pokud vám tolik záleží na vašich právech, tak jako tohle je výborná cesta, ale myslím si, že jako většina lidí do toho nepůjde právě kvůli tomu, jak nákladný to je prostě na změnu osobního života. Určitě, no, a nejenom jako na tohle, protože samozřejmě jako ty náklady, ono to tak něco stojí, jo. Takže ono, jako když si člověk spočítá právě to, že vlastně jako musí zajistit život někde jinde na jako velkou část prostě roku, což já nevím, ono v různých těch zemích je to asi jako ty podmínky jsou různý, ale vždycky tam musíš nějakou dobu prostě pobejt. Tak minimálně je to na to udělat si jako velice dlouhou dovolenou v Latinské Americe, což není prostě jako úplně za hubičku, nebo prostě když bych člověk to měl brát jako dovolenou, že mezi tím třeba nemá příjmy, tak jako znamená to velký úspory, plus samozřejmě jako ten Palo to taky nedělá jako zadarmo, že prostě ten stát si taky za to bere prostě nějaký peníze. Jo, takže jako stojí to dost peněz a jo, jako pro 4člennou rodinu třeba jako už se bavíme jako v řádu nějakých milionů možná, jo, takže to fakt jako není pro každýho, no. Což říkám, bohužel asi neexistuje dneska cesta, jak se jako takovýmhle věcem bránit, jo, protože ty státy jako bohužel prostě nás jako držej v hrsti tady jako v rámci nějakého prostě území a pak jako se neptají, že jo, jestli se nám ty pravidla líbí nebo nelíbí a jako musíme se podřídit čemukoliv, co si na nás ty státy, anebo třeba teďka už i Evropská unie vymyslejí a bohužel jako ani vidíme, že ani třeba jako volby k tomu úplně moc jako nevedou, jo? Že bychom se dokázali třeba z toho nějakým způsobem jako provolit, tak to je asi taky dost typický scénář, takže bohužel. On je otázka, jestli třeba těch pár milionů nebude nakonec ve výsledku levnější, než platit daně, tedy v tom daňovém peklu, kde ještě potenciálně tě naženou do nějaký vojny nebo války, což jako taky nevíš, protože to je další věc, že prostě v Evropské unii začíná být populární prostě nějaká jako verpování na vojnu, zejména kvůli tomu, co se děje prostě teďka na Ukrajině, ale a možná ne úplně v celé Evropské unii, ale zejména v těch jako našich východních zemích, jako třeba Polsko nebo třeba Česko, no, pravděpodobně i Slovensko. Já si nemůžu představit, že prostě nevím, já bych rozhodně nechtěla jít na vojnu. To je něco, co bych absolutně nepotřebovala. Ono je hlavně zajímavé, že teď, když se jako furt se prostě sledovalo, že jak dopadnou volby v USA a teď jako s Trumpem, že se prostě počítalo s tím, že ta válka vlastně jako skončí. Dost lidí si myslím, že na to jako hrálo. Okay. A místo toho začíná mluvit tady o povinný vojenský docházce. Jo. Prostě co to jako má jako znamenat. Jo. Prostě mně přijde, že zase jako se hraje nějaká jako špinavá hra, kde prostě něco se nám tlačí skrze média a jako nějaká jako vize té budoucnosti vlastně jako růžový, jak to bude vlastně super a že prostě Trump to zařídí a prostě válka skončí a všechno se nějak dohodne a prostě bude to jako v cajku. Já nevím, jako upřímně myslím si, že to je vždycky prostě všechno jako, já nevím, jedna polovina lež a druhá polovina nepravda. Prostě. Mně se líbí to spojení, který se použil jako povinná vojenská docházka, jak mi to připomnělo tu povinnou školní docházku. By se to mohlo zavíst do ústavy jako právo na obranu, nebo tak něco. Jo. Stejně jako právo na vzdělání je povinná školní docházka, což je úplně absurdní. No. Ale nepřekvapující. Asi jsme vyčerpali téma Evropské unie, potažmo nový hrozby EUDI. Tak nám o tom můžou napsat lidi v komentářích, co si o tom myslejí, jak moc se bojí a jak daleko jsou v zařizování si paraguajského, urugvajského, panamského, nebo co teď doporučuje Palo Lupták občanství. A to je asi všechno. Chceš ještě něco dodat? Hele, asi na závěr jenom jako... ale chtěl bych říct něco optimistického, ale nic mi nenapadá, bohužel, no. Tak jako nechci se rozloučit úplně jako smutně s tím, že nás jako nečeká pěkná budoucnost, tak jako doufejme, že ano, doufejme, že prostě se dokážeme to nějak jako i v rámci tadyhle z toho jako zmaru, který přichází z Evropské unie, zařídit ty životy nějak jako dobře
Uvidíme. Každopádně, jak jsi říkala, budeme rádi, když nám napíšete, co si o to myslíte a uvidíme se příště a uslyšíme. Pozitivní je, že ten systém takhle, jak ho vymýšlí Evropská unie, je neudržitelný, takže ve výsledku se nakonec zhroutí, takže budeme vysvobození. Otázka je jenom, jak rychle, jak moc to bude bolet v procesu. Ideálně, kdybychom tam do toho bodu nedošli a obrátili směr, ale no nic. Mějte se hezky, diváci, doufám, že se vám epizoda líbila a doufám, že se uvidíme u další epizody. Pokud nás chcete podpořit, můžete nás podpořit finančně, Buy Me a Coffee na Hero Hero, nebo nás sdílet, lajkovat, psát nám komentáře, můžete nám navrhnout hosty a až budeme mít zase další stream, tak se k nám můžete připojit a pokecat s náma. Velmi si toho ceníme, děkujeme vám za nynější podporu, kterou nám vlastně poskytujete, za vaše komentáře, lajky, sdílení i Hero Hero a mějte se moc hezky, uvidíme se dál. Ahoj, ahoj. Díky za poslech, ahoj.